Česká televize uvádí francouzský animovaný seriál. Malý princ. Vagónová planeta, první část. Zpozdil se. Doufám, že se mu nic nestalo. Ah, konečně. Můj milý příteli. Jak se mi to dnes vracíš? Co je to za nápad odjet tak daleko? Ode mě. Od své růže. Má růže. Píšu ti, zatímco se vezeme na kopytech parního koně. Malý princi, nakreslíš obrázek pro růži později. Podívej se tam. Vypadá to, že nám had nepřestane dělat nové problémy. B612 mi chybí, malý princi. Víš, že mě také. Jednoho dne se vrátíme domů. To ti slibuji. Ale ne teď. Viděl jsi to? Vypadá to jako kolej velkého elektrického vláčku. Bezva, miluji vláčky. A nezdá se ti, že tu něco chybí? Ano, chybí tu vláček. Nastup do vozu, lišáku. Pozor, odjíždíme! Vlak jede směrem na planetu dvojité V5613. Tu. Ale... Počkej, lišáku, to jsou opravdové koleje, dávej pozor! Opravdový vlak! Děkuji, malý princi. Nezůstávejme tady, mohli by jet další. Tady vůbec nic nevidím. Může někdo zhasnout to světlo? Páni. A otevři oči, lišáku, to je nádhera. Páni. Bude lepší nedívat se dolů. Pozor, další vlak! Neboj se, lišáku, nejde moc rychle. Co si ho prohlédnout zblízka? Dobrý den. Dobrý den, pane. Dobrý den, děti. Neměli by být ve škole? Ale jděte. Spíš než kontrolovat moje hodiny, měli byste nám radši pomoct. Promiňte, paní, neviděl jsem vás. Samozřejmě pomůžeme. Můžu se jít pičurat, paní učitelko? Raule, vrať se do vagon. Brzy budeme ve škole, tam si dojdeš na záchod. Viděli jste tu veverku? Oh. Jakou veverku? Má legrační nos. A veliké uši. Chci jí zatahat za vousy. Může jet s námi. Já? A navíc mluví. Chlapci, vraťte se do vozu. Na nástupišti se nehraje, je to nebezpečné.
Bože, nejezdíme včas od doby, co se výhybkář zblázně. Výhybkář? Kdo to je? Ty neznáš výhybkáře? To kvůli němu nejsme ve škole. Nemá to v hlavě v pořádku. Posílá vlaky jiným směrem. Raule, vrať se do vozu a opakuj si básničku. Všechny naše přesuny závisí na tom Hannibalovi výhybkáři. A poslední dobou si dělá, co chce. A, už chápu. Šu, to je náš vláček, veze nás do školy. Šu, každý den. Podívejme, kdo je tady. Gastone, Hannibal nás zase poslal na špatnou stranu. Už nemáme uhlí, můžeš nám naplnit vlek. Už zase, dnes jste třetí, komu se to stalo. Utahuje si z nás. Za tu hlavu nemůžu, měl jsem jít k holiči, ale ocnul jsem se u té umělkyně Mariany. Zatraceně. Tyhle chyby ve vyhybkách mě začínají dopalovat. A kde najdeme toho bláznivého výhybkáře? Přece na vyhybkovém nádraží. Učitelka vždy jezdí přes nádraží toho blázna. Pojďte, bude legrace. A vezměte sebou tu tlustou veverku. Tlustý? Já. Šťastnou cestu, děti. Naschledanou, pane Gastone. Podívejte, to je filmový ostrůvek. Viděl jsi ten film? Já jsem se strašně bál. Ne, lituji, neviděl jsem ten film. Neuvěřitelné, na každém ostrůvku je něco jiného. Hele, Veverko, tamhle pracuje můj tatínek. Je šéf nádraží řezníků. Zdá se, že máš nové kamarády, pane Veverko. To není legrační. Příjezd školního vlaku. Vlak ve směru pošta je připraven k odjezdu. Pozor na odjezd vlaku. Naschledanou, děti. Jste si jistý, že chcete mluvit s Hannibalem? Ten starý výhybkář měl vždycky špatnou povahu. Věkem se to nezlepší. Děkuji, to bude dobré. My jsme zvyklí na blázny. Lišáku. Naschledanou, malý princi. Naschle, pane Veverko. Vlak ve směru škola brzy odjede do další stanice bez malého Petříka, který asi nemá uši. Ne, a ne. To stačí, Rosetto. Už mám dost tvých lumpáren. Mám práci. Mohl bys mě jednou poslouchat. Vím, jak fungují výhybky. Ale ona spadne. Pojďme. Rychle, nebo se zraní. Neexistuje. Jdi pryč. Proč mi nechceš věřit? Nechte to. Kdo to je? Kvůli vám spadne. To se mi snad zdá. Do čeho se plete mluvící veverka? Vypadám snad jako... Nádraží připomíná výhybkáři, že vlaky nečekají. Prosím, no tak, nech mě to zkusit. Uvidíš, že to zvládnu. Nikdy, vypadni. Teď je to jisté, je to planeta bláznů, pojď, jdeme. Dobrý den, možná bych ti mohl pomoct. Ale já tvoji pomoc nepotřebuji. Promiň. Co jsem ti říkal? Hannibale, jsi na tu práci moc starý. Já jsem jediná, kdo tě může nahradit. Tak se stanu výhybkářkou, ať chceš nebo ne. Hmm.
Jsem unavený. Rozeta, moje Rozeta mě nechce nechat na pokoji. Proč ji vůbec posloucháš? Jsou to jen rozmary malé holky. Chceš jí chránit, že? Vždyť si to pořád dělal. Musíš se soustředit, Hannibale. Co bude s planetou bez tebe? Nikdo tě nesmí rozptilovat. Kdo je tam? Dobrý den, jsem malý princ. Potkal jsem děti, jejich vlak měl poruchu. Řekli mi, že jsou poslední dobou problémy s výhybkami. Odejdi, mám moc práce. Děkujeme, že nerozčilujete výhybkáře. Slyšel jsi, co řekla ta dáma, chlapče? Na nic nesahej! Ale... Musím se starat o vážné věci. Nemám čas se s tebou vybavovat. Vlak z trhu přijíždí do nádraží. U všech semaforů! Kvůli tobě bych zmeškal vlak z trhu! O, lidé jsou tady opravdu milí. Jsem rád, že jsem jim přes celý vesmír přijel na pomoc. Možná ještě dohodíme tu holku. Hej, počkej na mě! Nenechávej mě tady s tím blázivým knírem! Odjela tam. Děkuji. Není zač. Podívej na ty divné skvrny. Pamatuješ, že byly i na tom jejím vagónu? A? Kyblíky barvy? A? Malý princ, jsem unavený, mám packy, ne kolečka. Do toho, pane Veverko. Třeba tam nahoře najdeme oříšky. Umírám smíchy. Podívej, to je vagón té holky. Nebude daleko. Pojď za mnou. Zase vy? Jste jako kyblík lepidla. Co jste sem přišli provádět? No tak, Rozeto. Nechceš mi představit své nové kamarády? Dobrý den, já jsem malý princ a tohle je Lišák. Dobrý den, mladý muži. Já jsem Mariana. Omluvte moji dceru, poslední dobou je dost nervózní. No, ten je roztomilý. Vypadá jako... Lišák, jsem Lišák. Pojďme. Váš obraz je úžasný. Nádherný západ slunce. Mám radši slepice. Ale proč na vašem obraze nejsou žádné vlaky? To stačí. Starejte se o sebe. Rozeto, uklidni se, prosím. Jsem trochu na vlaky naštvaná. Kvůli ním jsem přišla o svého manžela, Hannibala. On opustil svoji rodinu, aby se mohl věnovat povolání výhybkáře. Ale když je výhybkář váš manžel, tak je to tvůj otec, Rozeto? Ty jsi ale mudrc. Hannibal je moc starý, aby pokračoval ve své práci. Dělá ve výhybkách čím dál tím více chyb. Kdyby tu tak mohl být Manuel. Manuel? Manuel byl Hannibalův učeň. Měl manžela nahradit, až půjde do důchodu, ale Rozeto, drahoušku, musíš ho najít a přesvědčit ho, aby se vrátil. Ne! Dávej pozor! Manuel si klidně opustil své místo. Obejdeme se bez něj. Nerozumím tomu. Když má Manuel pomoci tvému otci a této planetě, proč nechceš, aby se vrátil? Protože... Tahle rodina má ale povahu. S takovým otcem a dcerou se Manuelovi nedivím. Na jeho místě bych také zmizel. Můžeme ho s Lišákem vyhledat. Promiňte. Ne, je moc nebezpečné procházet se po kolejích, když neznáte dráhy. Mohla bys nás doprovodit? Kdepak? Vrátím se za otcem a přesvědčím ho, aby přijal moji pomoc. Problémy této planety začaly, když Manuel odešel.
Potřebujeme ho. Musíte ho najít. Tohle by vám mělo pomoct. Železniční mapa. My jsme tady. Tady je výhybkové nádraží a Manuel byl naposledy viděn tady. Na konečné. Pokusíme se ho najít. Děkuji, chlapče. Ven, bráníš mi v práci! Ráda bych ti pomohla aspoň ve špičce. Mohl by si splést výhybku. Ne, už jsem ti to řekl. Holka nemůže být výhybkářem. Vysvětli mi, na co čekáme. Foukni na obrázek, doletíme k Manuelovi, potom ho odvezeme na výhybkové nádraží a bude to, ne? To si nemyslím. Cítím, že Rosetta musí jít s námi. Musíme ji nějak přesvědčit. Skvělý nápad. Cesta bude daleko příjemnější, když nás ta milá mladá dáma doprovodí. Co je zase tohle? Začala dopravní špička. Bože, zapomněla jsem varovat ty cizince. Jestli půjdou po kolejích, něco je přejede. Musíme se odsud dostat! Musíme se odsud dostat! Vidíš to, co já? Na co čekáš, smiluj se? Udělej něco! Ne, čekám na Rosettu. Nechci skončit jako palačinka. Díky, Rosetto. Kdybys tady nebyla... Ne, neděkuji mi. Měla jsem vám říct o špičce. Nesmíme tady zůstat, je to nebezpečné. Jsme v bezpečí. Když pojede vlak, můžeme přejet na volnou kolej. Dovolte, abych něco podotkl. Je tady moc tma. Myslím, že žádný vlak neuvidíme. Já nemusím vlaky vidět. Čtu signalizaci. Dobré, špička skončila. To bylo zajímavé. Bravo. Pravda, děkuji. Víte, učím se signalizaci už od malička. Ale otec odmítá moji pomoc. Už nevím, co dělat, aby mě poslechl. Tak pojď s námi. Musíme jít za Manuelem až na konečnou. A bez tebe to nikdy nezvládneme. Něco nás přejede. Přejede? No... Tak dobře, ale nepojedu až na konečnou. Nechám vás na nejbližším nádraží. Platí. Jediná zmínka o Manuelovi, jako by z Rosettina srdce vyhnala všechnu radost, ale má... Má intuice mi říkala, že by se ti dva měli sejít. Jestli je had chtěl odloučit. Nebylo to jen tak, to je jisté. Ale přes veškerou moji snahu... Jste na místě.
Rozeto, věř mi. Můžeme najít řešení pro tvoji planetu, ale musíš jít s námi. Zatraceně! To řešení rozhodně nenajdeme někde na konečné. Jestli tam chcete jít, jděte. Ale jak jsem řekla, já s tím odmítám ztrácet čas. Tak to budeme muset zvládnout sami. Ano, taky se mi zdá. Jdeme. To nevadí, malý princi. Důležité je najít Manuela. Určitě nebude tak tvrdohlavý jako Rosetta. Podívej, není to těžké. Doufám, že máš pravdu. Podívej, kdo je tam. Teď jsme určitě na správné cestě. U všech výhybek! Co je tohle za koule sazí? Nezastavuj, Rosetto! Plnou parou vpřed! Rychlej, nebo nás doženou! Je to dobré! Setřásli jsme je! To není jejich styl, takhle rychle se vzdát. Sedněte, nemohli bychom teď trochu zpomalit? Jedeme moc rychle, ale na konci tunelu je stoupání. Půjde to. Malí princi, ne. Příště uvidíte. Vláčky pojedou na venko. Jeďte, jeďte rychleji, do toho. Hannibal se zbláznil! Musíme ho zastavit! Nech to, je moc pozdě. Poslouchá jen mě. Manueli! V českém znění hráli Tobiáš Vacek, Miroslav Vladyka, Aneška Pohorská, Miroslav Táborský, Klára Jandová, Milan Slepička, Rosetta Erbanová, Natálie Topinková a další. České znění připravili Pavla Satorie, Lenka Lukešová, Zdeněk Dušek, Eva Maxová, Pavel Fuchs, Alena Polidňáková, Vladimír Tišnovský, Jiří F. Svoboda. Vyrobila Česká televize 2012.